V Benátkách probíhá letní hokejový kemp. Kolikátý už je to ročník a jak vůbec vznikl ten nápad? Je to druhý rok a když jsem sem přišel ten první rok, tak jsem viděl, že v Benátkách je velký zájem dětí a v okolí, že sem dojíždí a že v létě, když jsem se ptal, kde jsou, když už se mají připravovat na další sezonu, tak říkají, no my jsme s rodičema na dovolený, nebo sedíme doma, nebo jedeme k babičce. A já říkám, no ale v tuhle dobu už tobě je 15 let, 14, ty už musíš se připravovat v srpnu na sezonu. No tady nic takového není, a to, tak mi napadlo, že bychom mohli něco takového udělat. Loni vlastně tady bylo ještě víc dětí, protože jsme byli spojení s Mělníkem, jako mládežníci, takže tady byly ještě děti z Mělníka. Jak se to letos rozpojilo, tak nás je asi o 15 míň, ale i tak je 50 dětí. Takže jsme spokojení a hlavně mě to dělá dobře, že vím, že ty děti jsou tady, že prostě sportují a neflákají se někde, já nechci říkat, ne. Jaký mají program v tom týdnu? Program je takovej, že ráno mají trénink na ledě, kde se věnujeme vyloženě bruslení. Potom mají na suchu trénink, pak mají oběd. A jako jsou dvě skupiny, jo? Každá skupina má vždycky dopoledne trénink a odpoledne trénink. A to samý na suchu. A teď, jak už se zlepší počasí, tak už budeme chodit na bazén, kde i ta rehabilitace, trošku to plavání je pro tyhle kluky důležitý. Bydlí pohromadě nebo sem dochází ráno večer? Promiň. Bydlí tady jenom ty, kteří jsou zdaleka, ty, co jsou z Benátek, tak dochází domů, ale tak třetina tady bydlí. Jste tady měli vzácnou návštěvu Dominika Haška, jak se vůbec podařilo sem dostat do Benátek takovou star? Tak já si dodělávám licenci A v Olomouci a se mnou studuje Standa Mečaru, náš bývalý velmi dobrý hokejista. A tak jsme ve škole spolu, prostě jsem ho zlákal na kemp sem, bohužel před týdnem dostal angažmá v Německu a oni ho chtěli hned, aby tam byl, tak na kempu není, ale zařídil to, aby Dominik sem přijel. A já jsem říkal, ty lidi, oni mají takový svůj program, já nevěřím, že on říká, ne, to je člověk, který když řekne, že bude tam, tak tam prostě bude. A nakonec jste viděli, že pro děti je úplně ideální to člověk, který jim dovede říct to normálně a lidsky. A já ho znám právě z Ameriky, že on tam opravdu dělal to, co nedělali hráči, ani to ty hráče nenapadlo, ty Američany a Kanaďané, aby nějaký jakovýhle programy pro sociálně slabé rodiny dělali. On s tím vlastně začal a byl to cizinec. Jo, to je člověk, který prostě má charakter. Tam třeba jeden rok nechytal dobře, tak se vzdal svýho honoráře. Jo. To tam taky nikdo v životě neuměl. A to se o něm ale nikde nepíše. Jo. O něm se píšou věci, které jsou známé. A tyhle ty věci je taky třeba o něm vědět. Jo.